Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Nedávno jsme vám představili pár produktů od společnosti Snookpack, jednalo se konkrétně o hamaku a jednalo se o různý systémy, které se na ně dají dát, aby vlastně jste mohli tím zlepšit to spaní venku, když je třeba zima, jako je dneska, to znamená teploty kolem 0, -5 a tak dál. Ukázali jsme vám celkem 3 produkty, no a dneska tady bloumám po tom krásném lese, abych vám dokázal ukázat, jakým způsobem se to dá všechno zkombinovat a jak to všechno může fungovat dohromady. Takže pojďme najít nějaký pěkný místo a jdeme na to. Tak po takové menší procházce jsem si našel tady ty 2 stromy, co jsou takhle za mnou, na jedné a na druhé straně. Budeme mezi ně napínat hamaku. Takový jediný, co mi občas jakoby trošičku, nechci říct vadí, ale zkrátka maličko to stěžuje tu situaci, je vždycky najít ty pravý 2 stromy, zkrátka, aby to bylo dostatečně daleko od sebe, zase ne moc, zároveň, aby tam pod tím bylo nějaký normální rozumný podloží a tak dál. O jakých produktech se dneska budeme bavit? Máme tady vyskládání pod sebou, máme tady hamaku od Snookpacku, což je Tropical hammock. Jako druhý systém se podíváme na deku pod hamaku Underbankit. Potom tady máme takovou malou dečku, je to quilt, vlastně je to o tom, že si to vezmete dovnitř té hamaky, zkrátka, aby se vám v tom dobře pohodlně leželo, byli jste tím přikrytý. No a jako třetí je tady asi takový nejzajímavější produkt, který jsme si samozřejmě už představili, což je hammock cocoon. Parádní věc, jste vlastně zapnutý jako v kokonu, přesně tak, jak to zní. Vždycky, když jsem vám říkal, nahoře v fíčkách máte vždycky na to odkaz, abyste se mohli po případě podívat na ty videa jako takový, jelikož tady nechci říkat nějaký informace úplně do detailu, chtěl bych vám ukázat, jak se to dá všechno zkombinovat. My teda začneme tím, že si půjdeme napnout tu hamaku mezi ty 2 stromy. Tak, při tom umisťování vlastně té hamaky si dejte pozor, aby oba dva tyhle parakordy, které máte vlastně okolo, byly zhruba ve stejné úrovni proti sobě a zároveň musíte myslet na to, aby když si do té hamaky sednete nebo lehnete, aby se neprověsila a nedotýkala se země. To je potom důležitý při umisťování vlastně těch dalších spacích systémů. Jdeme si vypnout hamaku. Tak, hamaku jsme si vypli mezi ty 2 stromy, máme to poměrně pěkně umístěný. Teď si ukážeme, jakým způsobem se dá zkombinovat Under hammock blanket a deka quilt. Podívejte se na ty videa, jelikož tady si nebudeme říkat nějaké přesnější informace, nicméně obojí je to vyrobený z parádních materiálů, je to dobře zaizolovaný, pořizovací cena je super, nemusíte se bát, že by vás to nějakým způsobem zrujnovalo a zároveň i to použití, potom to přidělání vlastně na ten strom je jednoduchý. To, jak se přidělává hamaka, všichni víme. Co se týče toho quiltu, tam je to jednoduchý, nicméně malý problém může nastat například u tohohle z toho produktu, což je ten Under hammock blanket. Povolíme si kompresní obal a podíváme se přímo na to, co nás uvnitř čeká. Tak jedná se o takovýhle produkt, který může vypadat, že je složitý, nicméně to následovné použití a to umístění není zas tak strašný. Máme tady jasnou vnitřní stranu, což je ta hladká, a potom tady máme sadu takovejhle bungee kordů, parakordů. Co se týče z těch vnějších, tak ty slouží k tomu, aby se potom mohla vlastně ta deka pohybovat. To znamená, že tím vlastně vymezíme takový základní linky. No a tyhle ty vnitřní, vlastně, který máme na každé straně 4, už potom slouží vlastně k připevnění rovnou do té karabiny. Těch způsobů je víc, někdo to připíná rovnou za strom, někdo to připíná do karabiny, někdo to dělá ještě úplně jinak, nicméně je to vždycky o tom, jak daleko jste od toho stromu. V tomhle případě jsme blízko, to znamená, že můžeme i tyhle postranice přivázat vlastně rovnou k tomu stromu. Pojďme si to postupně připevnit, abyste viděli, jak to může ve výsledku vypadat. Tak při tom napínání, při tom zavěšování jste si určitě všimli, že na pravé straně z mojí strany, na levé straně z vaší jsme udělali malou chybu. Vlastně bylo to moc utažený, to znamená, že by to nefungovalo tak, jak má. Vlastně ty postraní, takový ty malý bungee kordy, na těch se udělá uzel, protáhne se skrz tu karabinu, jak teďka můžete vidět. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než zkusit vlastně, jak se v tom bude sedět. Vlastně díky tomu, že je to kompletně celý
zavěšený na těch bungee kordech, tak nám to krásně kopíruje hamaku. Tady je důležitý, aby opravdu se to ve sporu nedotýkalo země, jelikož se to bude dotýkat země, tak vás ten chlad stejně půjde a bude to nepříjemný. To znamená opravdu myslet na to, aby to bylo souběžně s tou hamakou a ta hamaka by byla dostatečně vysoko od té země. No a když se na to podíváme, tak nám to krásně kopíruje. Tady na straně potom máme takový další bungee kordy, kterými si vlastně můžeme dotáhnout trošku tu deku, aby byla vlastně více přitažená k té hamace. No, nicméně, to je jenom půlka štěstí. Teď se musíme podívat na to, jak to jde všechno zkombinovat s tím kiltem. Kilt je prakticky deka z toho samého materiálu, velice podobný konstrukce jako je tohle. To znamená, že v ten okamžik si úplně bez problémů můžete lehnout do té hamaky, vezmete si ten kilt a jenom se tím přikryjete. Má to prostor na nohy, takový 2 křídla na každé straně jedno, který si zasunete pod sebe, zkrátka, aby se vám co nejlépe leželo. Já vám to teď ukážu, jak to vypadá. Tak, prakticky se jedná o takovou deku. Uvnitř máme příjemný materiál, který nám zkrátka zaručí to, že to spaní nebude nepříjemný. No a co máme vlastně tady všude okolo? Speciální paratex, který je odolný vůči vodě, neprofoukne, zároveň toho hodně vydrží, pokud se bavíme o nějakým mechanickém poškození. V tomto případě se do toho teda jenom zabalíte, jak je vidět úplně krásně, je to opravdu velká deka, krásně se do toho zabalíte a bude vám teplo. Pojďme si lehnout a podívat se, jak to vlastně může vypadat. Nevím jak vy, ale já do hamaky zásadně bez bot, konkrétně potom, když mám u sebe kilt, který má vlastně kapsu na ty nohy, tam nechci dávat boty, ale samozřejmě záleží potom na nějaký situaci. Nicméně, my si teď můžeme ukázat, jak se v tom vlastně leží. Srovnám si kolem sebe vlastně ten underhammock a jenom si vlezu do toho kiltu. Je důležitý dávat pozor, abyste měli vždycky tu správnou stranu na správném místě, to znamená tam, kde je ripstopový pertex, to patří nahoru. Nohy si strčím do toho prostoru na nohy a ten kilt kolem sebe obtočím, ať mi nikdo netáhne a zároveň tak, aby mě to zkrátka hřálo i ze spoda. Jak jsem říkal, tady na straně máme takovýhle brzdy s tím bungee kordem, ty můžeme v pohodě vzít, trošku je dotáhnout, tím si vlastně maličko změníme polohu toho underhammocku vůči té hamace jako takový. Teď si jenom srovnáte pozici přesně, jak chcete spát, můžete se zachumlat a užít si pohodový spánek i v takovém počasí, jako je třeba dneska. My si teď sundáme vlastně ten underhammock, necháme si tam ten kilt, protože ten budeme ještě potřebovat a vybalíme si postupně ten náš kokun, takže jdeme na to. Jak bylo vidět, stejně tak, jak rychle se nám povedlo ten systém nandat, tak jsme vlastně i sundali. Teď už se podíváme na něco trošku komplexnějšího, což si myslím, že se vám bude líbit ještě o trošku víc. Kdo z vás viděl videa, tak už ví, co tady v tom kompresním obale mám. Jedná se o produkt Cocoon. Je to prakticky přesně to, co nám ten název říká. Je to takový kokon, který se kolem vás utvoříte, si postavíte, zapnete se do toho, zabalíte se do té deky a prakticky vám vždycky bude teplo. Tenhle ten produkt se napíná vlastně podobně, jako jsme to měli u toho underhammock blanketu, nicméně konstrukčně je samozřejmě o trošku větší. Stejně jako oba dva produkty má na vršku paratex, který je odolný vůči jakýmukoliv prodření a zároveň stejně tak musíte myslet, abyste měli tu hamaku co nejvejš a díky tomu potom nepřicházeli vlastně o ten loft, což by byla škoda. Na začátku jsem to sice neřekl, nicméně paráda je, že tyhle systémy jsou oba dva kompatibilní s většinou hamak. Takže pokud máte doma nějakou jinou hamaku než tuhle, tak je to super, protože na to můžete tyhle systémy použít. Zároveň budete mít trošku výhodu, jelikož oba dva ty produkty nebo všechny ty produkty mají stejnou barvu, tak občas si musím dávat pozor, jestli si opravdu sedám do té hamaky nebo jestli je serlovaná někde bokem, abych náhodou neskočil jenom do toho kokůnu. Takže pojďme si to postavit. Při tom stavění je potřeba dát si pozor, kde vlastně máte tu část, kde má být hlava. Jelikož to vypadá velice podobně jako například klasická mumie, tak si můžete odhadnout, že ten širší prostor je určený pro ramena. To znamená, tady mám hlavu, tady budu dávat ten širší prostor. Následně potom to využití nebo to přidělání je opravdu jednoduchý, stačí vám rozepnout zip, kterým se po případě budete dostávat dovnitř a prakticky jenom tu hamaku odepnout a protáhnout ji vlezovým otvorem.
úplně snadný. To samé na druhé straně. Tak, lehký, snadný, rychlý. Nyní si musíme zafixovat tyhle koncové části, k tomu nám stejně jako u toho Under Hammocku poslouží tyhle ty bungee kordy, jenom je procvaknete tou karabinou. To samé na druhé straně. Tak, a jak je vidět, krásně nám to kopíruje vlastně linie té hamaky. No a nyní, když se to lehnete, zapnete si to kolem sebe, tak je vidět, že to je vlastně úplně kompletně kolem celé té hamaky, což znamená, že název Cocoon je tady naprosto legitimní. Uvnitř máme vlastně umístěný ten kilt, což znamená, že teď se tam klidně můžeme lehnout, přikryjeme se a jdeme zkusit, jak to je zhruba příjemný. Zvolili jsme si boty, ať si neuděláme bordel v hamace, to je vždycky hrozně nepříjemný, a můžeme si do toho klidně lehnout. Jak je vidět, ten Cocoon nás úplně krásně kopíruje, co je super, tak se do toho vlastně můžete úplně celý zavřít, to vám za chvilku ukážu. A z vnitřní části máte potom oranžový poutko u zipu, což je paráda, jelikož v noci nebo nad ránem se zbudíte, nemusíte klaustrofobicky panikařit, vidíte oranžový poutko, rozsepnete zip a je to. Takže natáhneme se, zabalili jsme se do toho kiltu a teď si můžeme kolem sebe zapnout ten Cocoon. Jak je vidět, spát se dá například takhle, to znamená s půlkou těla ven, záleží, jaká je venku zima, a nebo si to můžete zapnout úplně komplet až vlastně do záru nad hlavu. To vám za chvilku ukážu, nicméně takový malý poznatky z toho umístění. Za prvý je to hamaka, takže se mi v tom samozřejmě velice dobře leží a to mám osobně radši než spaní na zemi. Samozřejmě ještě bych mohl mít vevnitř karimatku, která se dává přímo do té hamaky. Nicméně dneska je nějaký -2, -3 stupně, ze spodu mi nemrzne zadek, což je paráda, mám tam vlastně daný křídla od toho kiltu, no a chrání mě tam vlastně ten Cocoon. Ještě jak je vidět, jsem kousek nad zemí, takže si nemusíte dělat starosti s tím, že by vás omezoval stlačený loft. Funguje to parádně. No a když se nad tím tak zamyslím, tak si do toho klidně můžu celý vlízt a schovat se. Musel jsem se rozepnout, jelikož mi začíná v tom být pěkný vedro. Co je paráda, když to zapnete, tak to máte celkem slušný soukromí a taky vás to ochrání před ranní rosou, jelikož ten Pertex je samozřejmě částečně vodě odpudivý. To je paráda, jelikož se nemusíte bát, že byste ráno měli omrzlej obličej. Osobně jsem z těch kombinací hodně nadšený. Někdo se asi ptá, jestli můžete použít Under Hammock blanket a k tomu ten Cocoon a ten kilt. Je to možný, nicméně může se stát, že v okamžiku, kdy budete mít v té hamace například ještě karimatku, budete mít nějakou deku, budete trošku zoblečený, tak třeba v tom Cocoonu nemusí být úplně dostatek místa. To chce všechno vyzkoušet, potom se rozmyslet nad tím použitím té karimatky, jestli spíte někde jednu noc, nebo jestli jdete na 14 dní někde na nějaký další trek a chcete spát právě takhle v hamace. To už potom záleží na každém z vás. Nicméně za mě jsou tyhle dvě možnosti, které ve výsledku můžou dát dohromady jenom jednu, úplně skvělým řešení pro spaní venku v hamace, v takovém počasí jako je dneska, tedy kolem 0 nebo kousek pod ní -5, -7. Potom samozřejmě záleží, jak moc dobře zvládáte teploty pod 0 v kombinaci se spacákem. Správná volba oblečení tady není nikdy na škodu. Děkuju moc, díky moc za pozornost. Tohle byly produkty Under Hammock blanket, Tropical Hammock, Kilt a Cocoon od společnosti Snookpack na kanále Top Army Shopu. Budu se na vás těšit někdy příště, sledujte náš obsah, tady už máte tlačítko pro odběr a tady máte například seznam všech těch vlastně produktů a jejich videí. Ještě jednou díky moc, mějte se krásně a budu se na vás těšit někdy příště. Ahoj.